Zdarec Mazec, je tady Michal Šmucr a vítejte u přestupového okénka s číslem 2. Hráči se nám postupně hodně rychle unavují, ale opravdu ten levý obránce, tam to vidím jako slabinu, takže tady máme rozpočet a podíváme se na to. Mám tam tři vyhlédlé hráče, čili jeden, teď bych to asi nenapsal dobře, ale Everton, Leighton Baines. Číslo 1 za 8 milionů, snad to půjde. Dáme hned 10 asi. Myslím, že to je jeden z nejlepších levých obránců v Premier League. Chtějí ho i v Manchesteru United. Takže uvidíme. Teď jsem tam přejel španělskou ligu, ano. Atletico Madrid. A Filipe Luis, někdo ho dokonce doporučoval mi v komentářích. Takže dáme taky 10. Když tady máme ty podmínky trochu zkreslené, nevíme do čeho jdu. No a poslední, asi nejsilnější, Jordi Alba. Ten bude stát kupec peněz. Kupu peněz, takže toho asi ne, to je jen tak ze srandy víceméně. A ještě zkusíme z Realu Madrid. Fabi jako entra, protože Marcelo by byl asi hodně drahý. Na drahotu už máme Jordiho Albu. Tak jo, to jsou naši potenciální leví obránci. Vidíte v tabulkách, že v prvním kolu se nemýlili všechny týmy, které považuju za možné adepty na titul. Boateng se vyznamenal. Baines přijato. Takže asi není co řešit. Snad se i s agentem dohodnou, že tahle částka by byla optimální pro Leightona Bainese. Real Madrid a Suárez. No, Coentrao si nějak diktuje. Stejně jako Alba. Tak ještě Filipe Luis, kdyby to náhodou nevyšlo s Bainesem. Tak to můžeme vyzkoušet. Suárez a Aguero do Reálu. Proč ne, když na to mají? Reál ten má asi na všechny hráče, ale to se nás netýká teď. Tak 1-1. Gustavo a Evedes, nebo kdo to tam byl, no. 2 body. Teda 4. Filipe Luis, Leighton Baines. Musíme přitáhnout na pilu asi. Nějaké 100 tisícové částky za týden, 100 tisíc euro už asi nikoho neuspokojí. No dobrá tedy. Tak já už asi zařadím do týmu tady, kdo tam byl, Farfán Tulipán. Oba si no tak nějakého levého obránce získat musíme, to je prostě jasná věc. Učida. No. Kdyby se někdo zranil, ne že by Učida byl nepostradatelný, ale potom to může dělat neplechu. Škrat Baines nepřijal. Ne,
zatím asi se k tomu nějak nevyjádřili hoši. Smlouva odmítnuta. Tak 170 tisíc, to jestli už nepřijme, tak fakt nevím. Ještě upravíme rozpočty, když tak, aby jsme měli víc na platy. Ty ve světě se teda dějou věci. Návrh přijat. Takže Filipe Luis, jo. Nevím, ještě váhat. Ano, tak chtěl to tam někdo. Chtěl to někdo v komentářích, takže máme Filipa Luise. A hned ho můžeme vyzkoušet. Hvedes, ten je i tady, takže zkusíme to už se skoro nejsilnější sestavou. Peníze jsme vyčerpali téměř všechny. Takže Učida odmítnuto, Bainis. No, chtěl větší plat, tak má smůlu. A jdem na Hannover. Snad vyhrajeme. S Filipe Luisem. A dalšími borci. 2-2. No, budeme muset asi odehrát více zápasů. No dobrá tedy. Se nám nedařilo v zápasech, ale přestupy dobré. Takže asi všechno a zatím čus.